Dobrý den, vítejte na YouTube Robera Petr Šachy. No a pojďme na čtvrtfinále World Cupu světového poháru. Fantastický Magnus Carlsen. To bychom mohli říct o dnešním kole. Já když to nahrávám teďka toto video, tak partie před asi snad 3 minutama skončila. Já jsem to průběžně komentoval, vychutnával jsem si to. Vůbec si teďka uznávám takovou obrovskou šachovou pohodu. A podíváme se, nebo řekneme si pak na ty ostatní partie, ale teď se pojďme podívat na fantastického Magnuse Carlsena. Etény, teď doufám, že to správně vyslovuju, Bakrot to hrál výborně tu partii těma bílýma, klobouk dolů, ono udělal hodně dobrých rozhodnutí, ale nestačilo to, protože dneska Magnus Carlsen opravdu tu partii sehrál naprosto skvěle. Pojďme se podívat, jak to šlo. Tak, jinak můžu vám říci, že Magnusovi se zvedla taková zdravá sebedůvěra, ta zdravá šachová sebedůvěra, která je samozřejmě naprosto klíčová. Po tom včerejším zápasu s Essipenkem, tam jste možná i viděli, jak to skončilo, tak Magnus udělal takovéto gesto obrovského oddychu, mimochodem bylo to i na 6.24 taková pěkná fotka, jak si zaklonil hlavu a pořádně si odechl, protože ten zápas mu opravdu vzal hodně sil, ale jako vzal ten moment, ale zároveň mu strašně moc sil dal. Právě že Magnus Carlsen je šampion, je to světový šampion a to jsou právě borci, kteří po takových těžkých zápasech tu energii nestrácejí, oni naopak získávají. No a dneska se to projevilo. Tak, takže pojďme. Bakro měl bílé figury, Magnus Carlsen měl černé figury. A tady vidíte, že Magnus vlastně nabídl maršala, tím, že tady zahrál rošádu, samozřejmě mohl zahrát D6. A potom samozřejmě by se hrála taková ta klasika, kde bílý hraje C3, H3 a tak dále. Jenom taková malá drobnost. Tady se hraje A4, to je jako antimaršal, samozřejmě po C3 je D5. Jo, toto je klasický maršal. A někdo by mohl mít celkem dobrou otázku, a tak proč teďka po D6 nezahraje A4 ten bílý? Protože tady mám takový dojem, to lovím z paměti, je střelec D7 vykřičníkem a ten tak A4 vlastně ztrácí svůj účel, protože teďka A bere B5, jenom se podíváme na chvilinku, vůbec nic není, vidíte sami, a černý je naprosto v pohodě. Tak, takže přišlo A4 teďka, no a střelec B7. Samozřejmě po A4 bílý hrozí, jenom se podíváme tady na hrozbu, on hrozí sebrat na B5. Tak Magnus zahrál střelec B7, přišlo D3, D6, střelec D2. Já jsem se nedíval, jak tady je moderní teorie, stejně ani nemám databázi a tak dále, nějakou novější, a myslím si, že to je jedno, není to žádný teoretický koutek. V každém případě Magnus tady dlouho přemýšlel, celých 27 minut, no a zahrál dáma D7. To je zajímavý tah. Ono, víte sami, že ve Španělce se tak často tou dámou nechodí na D7. Ano, jsou nějaké varianty, kdy může být, dokonce jsem viděl jednu knížku, kde byla taková jako půl kapitola, nějaký systém s dáma D7, nějaký přeskupující systém, kde ten černý pak hrál nějaké tak, nějak ty věže, teď nevím, jestli D8 nebo E8, no to je jedno. Může být. Dáma D7 spojuje věže, je tady samozřejmě více tahů, může ten černý tady zahrát nějaké jako věž E8, SF8, to je klasika, samozřejmě kuň G5 tam vadí, tak možná H6 a tady zase toto přeskupení, nebo možná brejrovské kuň B8, dalším kuň D7 a tak dále. To střelec D2, čemu ten tah vlastně je, vyvíjí figuru a hlavně, tady by rád černý zahrál kuň A5 a C5. To je to takové čigorinské řešení, pojďme se podívat, třeba kdyby zahrál bílý kuň BD2, tak černý může, a nevím, samozřejmě si to je nejsilnější tah, ale zahrá to kuň A5, teďka se sebrat toho silného španělského střelce, takže on ustupuje, no a C5. To tady ten černý skoro vždycky chce zahrát, no a pak se vrátí tím koněm, případně D5, může zahrát později, až si to připraví, nebo může zahrát tady tu šablonu, jak jsme si říkali, H6, veš E8, SF8 a tak dále. Tak, takže proto zahrá bílý střelec D2, vidíte, že narušuje tady ten plán s tím tahem kuň A5. On teda zahrál dáma D7, přišlo kuň C3, kuň A5, no a střelec A2. A tady vidíte, teďka zahrá teda Magnus C5. Samozřejmě někdo by mohl říci, a tak není to škoda kuň C3, když potom už má to kuň A5, jenže co s tím koněm? Vidíte sami, jo? Ten jezdec tady je takový všelijaký, takže proto on ho vyvíjí na C3.
No a dopouští ten tah C5. Tak a teďka se podívejte, to je zajímavé. On toho koně chce mít na G3 a normálně jsme zvyklí ve Španělce, že bílý toho koně přesouvá přes D2, F1 na G3 a on ho tam přesouvá z C3 na E2. To je velmi zajímavé originální řešení. Tak je zde C6, je zde z G3. No a tady Magnus, on mimochodem tyto pozice cítí fantasticky. To on hraje opravdu výborně, pokud chcete hrát E5 černýma, tak vám můžu vřele doporučit studovat jeho partie, včetně bleskovek. Já jsem takhle jednou studoval bleskovky Magnuse a hodně jsem se tam dozvěděl, protože on opravdu to hraje celý život a tyto pozice cítí fantasticky. Ono na první pohled se zdá, že přece jenom bílý má výhodu. Proč? Protože má tady nepříjemný tah kuň F5. No a obecně tlak na toho černého krále, tady vidíte toho nebezpečného španělského střelce, no a možnost toho tahu je zde F5, možnost někdy zahrát třeba i kuň G5, F4 teoreticky a tak dále. Možná i někdy SG5, SF6 taky může být někdy možnost potom tady hrát na to pole. No a Magnus tady zahrál D5 s vykřičníkem. To je v podstatě oběť pěšce, ale za velkou aktivitu figur. Přišlo E bere D5, je zde bere D5, a teďka zahrál správně bílý C3. A ten tah má dvojí smysl. Jeden, že kontroluje pole D4 a druhý ten, že na kuň bere E5, kdyby to sebral teď hned, tak přijde střelec F6 a vidíte, že tady visí věž a potom visí pěšec na B2. Tak proto tady zahrál C3. No a Magnus tady správně zahrál věž A na D8. Mimochodem Ton už určitě z dálky viděl, že toho pěšce na tom E5 prostě obětuje. Není dobré zahrát střelec F6, pasivně si ho krýt, ten střelec tu stojí špatně a hned je tu motiv, který si když tak zapamatujte, a to je kuň H5. Velmi nepříjemný tah, protože hrozí kuň bere F6, pak visí na tom E5 a tak dále. Takže samozřejmě přišlo věž A na D8. Tak, no a tady už ten bílý zvedl tu hozenou rukavici a sebral toho pěšce na E5. Tak přišlo střelec D6. Mimochodem, hned v tom sedmém tahu černý nabídl maršala a teďka ho tu máme, jo. Není to samozřejmě úplně ten typický, ale takový ten maršalovský duch tu je. Tak, takže přišlo střelec D6, věž E1. Tady samozřejmě nefunguje takticky věž bere D5, protože visí na G3. No a no na G3, že visí to jo, ale hlavně visí na D5, vidíte, že přijde střelec, bere G3 a visí ten střelec na D5, což je úplně špatně. Tak proto zahrál věž E1, no a přišlo kuň F4. Má tady visí na G2 a visí na D3, jo, vidíte, ten střelec útočí na bod G2, kuň útočí na G2 i na D3, on to musí vzít. Tak, no a teď se pojďme podívat na tu pozici, jak vlastně stojí. Ono to všechno šlo vynuceně. Bílý má pěšce víc. Ale vidíte sami, že černý má v této otevřené pozici silnou dvojici střelců a obecně má aktivní figury. Ta pozice je objektivně rovná, respektive černý má dobrou kompenzaci za pěšce. Bílý rozhodně nestojí hůř, ale nestojí ani lépe. Bílý má celkem štěstí v tom, že má aktivní figury, jo, postavil koně na E4 a ten střelec na A2 taky nestojí vůbec špatně, protože brání tahu F5. Tak, po tahu jezdec E4, tady visí pěšec na C5, proto černý si to pokryl. No a teďka ten bílý zvolil špatný plán. Těžko říci, jak na tu partii šel bílý velmistr Bakro, jestli, já nevím, je jako takhle, ono hrát s Magnusem, mistrem světa, je těžké, je to strašně těžké, on samozřejmě moc dobře ví, že má úplně pidi šanci postoupit přes Magnuse, ta šance je fakt strašně malá, protože v rychlém tempu nemá vůbec žádnou šanci. Já si myslím, že on těma bílýma to teďka zkusil hrát prostě hod, hop nebo trop, prostě to si myslím já. On je samozřejmě velmi silný hráč, ale tam prostě není šance potom hrát Magnusem to rychlé tempo, takže proto si myslím, že on zvolil hodně ostré a špatné teďka F4, tady tento plán. On určitě viděl, že může zahrát nějaké dáma H5, určitě ještě viděl, že po G3 může zahrát, a to je asi nejsilnější, dáma E2 prostě s myšlenkou F3 a postavit takovou bariéru proti tady tomu střelci, tady jo, vidíte sami proti této velmi nebezpečné diagonále, ale on se teda rozhodl to hrát na výhru, to si myslím já, je to můj tip, možná to tak vůbec není, a zahrál F4. Jenomže tady kdo špatně ohodnotil tu pozici. Ono to na první pohled vypadá pěkně, protože on omezil hodně tohoto střelce, jenomže teď přišlo dáma C6.
A jo, Tadik samozřejmě on obsadil tu diagonálu a tady někde v tento moment je možné, že Bílý zalitoval, že do toho šel a takhle si oslabil tu strukturu. Má peťka je docela možné, že počítal ještě s tahem král H8. Král H8 vypadá velmi logicky, protože černý chce zahrát F5, že? Má chce vyhnat toho jezdce, aby tady útočil po té diagonále. F5 hrát hned nemůže, protože tam je vazba. A kdyby ustoupil králem, tak přijde střelec, bere F7, věž bere F7, kuň G5, H6. Tady není nic, jo, na šach prostě ustoupíme na F2 a visela by ta dáma, jo, tady potom nemá šachy, takže H6. Na Tadik potom vzniká taková kuriozní remíza, věčný šach. Jo, takhle by to skončilo věčným šachem, to se musí na G1 a tak dále. Jenomže tady Magnus zahrál velice silný tah C4 s vykřičníkem. To je velmi nepříjemný tah. Těžko říci, zase můžu jenom hádat, typovat, co tady ten bílý přehlídl z té dálky, ale tady prostě stojí špatně. No a tady v této pozici zahrá Magnus naprosto lidské řešení věž D na E8. Ono s počítačem je každý strašně chytrý a může tam rozdávat různé hodnocení, jak to, jak ono, ale tady vidět tah F5 a variantu, teď vám ukážu, kuň, jako F5 samozřejmě napadne úplně každého, jo, je to jasné, prostě vyhnat toho koně, ale teďka vidět věž A8 a po B3 věž bere A2 a hlavně hodnotit tu pozici, to je všechno vynucené a tady černý stojí na výhru. Ale úplně podle stroje snad plus 4 nebo kolik. Ale já vám můžu říct jako lidská bytost, jako velmistr, že toto je strašidelně těžké prostě přijít teďka na věž A8 a že vy tady prostě budete obětovat věžku na A2 a takhle je nesmírně těžké řešení teďka zahrát věž A8. Mě by to vůbec nenapadlo, absolutně. Tady totiž se zdá na první pohled, že to není moc dobré, protože bílý zahraje někde prostě, jednak může B3, samozřejmě, oživit toho střelce, a jednak se podívejte, že ten kuň na F2 kryje mat na H1 a dáma na H3 kryje mat na G2. Ten král je tu v pohodě a bacha, jako v momentě, jak se má vyhvínil dámy nebo oživil toho střelce, postavil ty věže třeba takhle nějak, to by taky byl sen, že jo, tak bílý má prostě čistou pěšce víc a stojí potom lépe. Ale toto je strašně silné řešení. Tady se ještě podívejme, kdyby nezahrál B3 teďka, zahrál třeba dáma F1, přijde dáma D5, tím vlastně úplně tu pozici toho bílého paralyzuje, no a má tady jednoduchý plán zahrát věž A4, možná někde na A5, já nevím, to je asi jedno, a druhou věžku na A8, no a prostě si toho střelce odebrat natvrdo. Tak no, není to jedno, bacha, na věž A, no vlastně je to jedno, protože na věž A5 střelec bere C4, by bylo B, bere C4 a tu věžku si kryju, no, OK, věž A4 je jistější. Tak Magnus zahrál věž D na E8, no a teďka klobouk dolů před bílým. Tady velmistr Bakro našel fantastický tah D5, to je opravdu vynikající praktické řešení. Nobu. Stroj vám to nebude chválit, ale já jako člověk vám řeknu, že to je vynikající tak. A klobouk dolů, to řešení je skvělé. Protože stroj vám tady zase ukáže řešení, které je absolutně nelidské. Absolutně, z mého hlediska totálně. A to je dáma B6 však. Král F1, střelec bere D5. To určitě oba hráči viděli. Teď přijde krásný úder kuně F6. Samozřejmě nemůže ustoupit králem na H8 pro mat. Musí zahrát G bere F6, dáma G4 však, no a dáma F5. Toto oba borci určitě viděli, na co má teďka dělat ten černý. Visí střelec na D5 a zároveň tady hrozí věčný šach. Kdyby třeba ustoupil střelec E6, přijde věčňák. Jo, vidíte sami, jo, to je věčný šach, protože já ho tady budu furt šachovat. Jenomže tady přichází střelec A3. Wow, co to je střelec A3? Jako co to je? No, co to je? No, cykl je ten věčňák. Zároveň hrozí sebodová střelec bere C3. A když on teda vezme toho střelce, tak po dáma C6 to je další pro mě naprosto neuvěřitelná věc. Stroj toto hodnotí jako úplně vyhranou pozici pro černého. Jo, toto vidíte sami, to jsou věci prostě nelidské, naprosto nelidské. To spočítat to. Třeba i to tu pozici, kdyby to náhodou i viděli, tak zkuste si představit tuto pozici. Řešíte tuto pozici. A vy musíte ještě tady jako zjistit, že stojíte úplně na výhru, což není vůbec jasné.
takhle aspoň od prvního pohledu. Proč stojí na výhru? Protože má prostě natvrdost H1, dáma G2, prostě tady rozhodující útok, ale znovu, jo, on to taky samozřejmě může kryt, může zahrát dáma C2 potom, a pardon, může zahrát dáma C2, kryt si ten bod G2 a tak dále, jo, taky bych v životě neřekl, že do toho je vyhraná pozice, absolutně. Třeba bych tady, to bych typoval, jakože měl bych stát černý určitě lépe s tím střelcem na A2, ale že stojí úplně na výhru, to bych teda neřekl. Tak, takže Magnus tady zahrál velmi hezky lidsky, zahrál dáma bere D5 a obětoval dámu. Jo, samozřejmě to je ta poenta bílého, věž D1, věž bere E1, král F2. No a následující fáze partie je kouzelná teďka. Oba borci už neměli moc času. Je to nadále strašně těžká, strašně složitá pozice, uvidíte sami. Ale klíčová věc je, že z lidského hlediska se hraje strašně špatně bílému. Protože velmi lehko tady může udělat chybu a má hodně zranitelného krále. Ty černé figury jsou velice aktivní. Tak, teďka přišlo věž F na E8, no a teďka nejde samozřejmě věž bere D6 pro mat. Jo, bacha na toho střelce, který bere to pole F3. Takže věž E5. No a tady vám jenom řeknu teďka, Magnus zahrál střelec bere E5, stroj tady jednoznačně doporučuje věž 1 bere E5. Opět halda nejrůznějších variant, které nás vůbec nemusí zajímat. Takže střelec bere E5, král bere E1, střelec bere C3, dvojšach, král F1, výborně střelec C8. No a teďka udělal bílý chybu, že zahrál dáma G2, měl zahrát G4 a hned vám ukážu ideu, samozřejmě visí ten střelec, ale taky idea je ta, že když zvedneme na B2, tak přijde dáma G2, znovu visí ten střelec a na střelec F6 dáma C6. Prostě takovým způsobem by ten bílý rozehrál skvěle tu dámu a měl by šance na remízu. Tady samozřejmě všechno, když se podíváte, celá ta pozice je o tom, jak se podaří rozehrát figury buď černému, anebo naopak bílému. Samozřejmě hlavně je ta dáma. Tak, on teda zahrál dáma G2, no a tady Magnus teďka přehlídl, taky měl už málo času. On zahrál Sf5. Ale přehlídl krásnou ideu věž D8 a já mám takový dojem, je to zase můj dojem, že on přehlídl teďka, že po B bere C3, šach, král E2, tady na král F2 je věž D2, jo, tady je věž D2, konec. A teď se jako zdá v tom rychlom propočtu, že toto je vlastně špatně, to nevychází, však on utíká tím králem, jo, vidíte sami, jo. Že to se zdá, že kdyby to někdo takhle počítal, jenom takhle rychle, on už neměl moc času, aby každou variantu si kontroloval, tak se zdá, že ten král uteče, jenomže tady přijde věž D3 šach. Samozřejmě, když tím králem jde dolů, tak je tam věž D2. No a tady vychází Sf3 a F5 a ta dáma je pryč, vidíte sami, jo, taková velmi hezká až neuvěřitelná taktika. Takže on zahrál střelec F5, no a dáma D5 je jediný tak, mimochodem by to teďka to bílý hrál skvěle, kdyby zahrál B bere C3, tak mu právě vyšachuje tu dámu. Jo, a to je úplně prohraná pozice, protože ten střelec, vidíte sami, tady je úplně marný, navíc tady může mít černý rychle průlom a utíkání toho pěšce do dámy. Takže on zahrál dáma D5, přišlo střelec E6, dáma C5, střelec bere B2, no a bílý zahrál výborně král G2, jediný tah, jako teď to hrál skvěle, přišlo střelec D7, ale to je přesně ta pozice, když se na to díváte se strojem, tak on vám třeba ukazuje, že bílý je v pohodě, že to je kolem nuly, ale já moc dobře vím jako praktik, že toto je strašně těžká pozice pro toho bílého. Nehratelná nebo těžce hratelná, protože ty figury má velmi špatně postavené. Je tu spoustu hrozeb a musí nacházet jediné tahy, což je velmi, velmi obtížné. No a on teď zahrál dáma D5 a úplně přihlídl následující tah, si myslím. Měl teda zahrát dáma C7 a H3, no a podle stroje tady má velmi dobré šance na remízu. A co on přehlídl po dáma D5 věž D8 s vykřičníkem? Teďka hrozí střelec H3 šach. No a tady právě kdyby teďka zahrál král F2, prostě by ustoupil, tak tady je silné střelec F6. Černý, jak jsme si říkali, z kraje potřebuje naladit co nejlepší souhru těch svých figur. Tady teda ještě v tento moment byla nejlepší praktická šance zahrát G4.
Nestalo se, on zahrál dáma C5, ustoupil tou dámou, no a tady k PSF6 už je konec. To střelec B1, no a tady Magnus zahrál na pohodu G6. Černý měli lepší tahy podle stroje, toto je naprosto na pohodu, protože je víc než jasné, že když černý se skonsoliduje, tak potom postupně prostě prosadí ty pěšce, to už si tady lehce potom pohrajou ti dva střelci s tou dámou na C5. Ještě samozřejmě plus tu věc, že jo. Tak on zahrá G4, bílý vidí, že při normálním průběhu nemá šanci, tak se ještě snaží vařit vodu. Kdyby zahrál F5, samozřejmě by přišlo G5. Tady taky právě smůla pro toho bílého, že nemůže nijak ohrozit toho černého krále. Jo, vidíte s námi po F5, G5. No a černý postupně vyhraje. Takže on zahrá G4, no a Magnus naprosto správně sebral toho pěšce. Nevadí, že dává toho, že má jenom jednoho, naprosto stačí tady ten pěšec na C3, jo, přišlo C3. No a jak vyhraje ten černý úplně jednoduše, zahraje král G7, vymění ty střelce, no a prostě poutíká do dámy a nemá ten vůbec žádnou šanci zastavit toho pěšce ten. Bílý samozřejmě to může hrát i na hrozbit proti tomu králi, který tu je úplně holý. Takže on zahrál F5, no a samozřejmě černý zahrál G5, vidíte, že jeho král, jo, po král G7, H6, tu bude úplně jak bavlnce, no a ta věžka s tím střelcem tady potom můžou dělat kouzla a čáry. No a tady se vzdal, tady se bílý vzdal. Uchvatná partie. Můžu vám říci, dlouho jsem neviděl tak krásnou partii ještě tak mimořádně silných hráčů a ještě tak na mimořádně důležité šachové akci. Mimochodem vůbec celý ten World Cup je žrádelný, jak já rád říkám, a je opravdu na co se koukat. Tak, no a ještě v rychlosti na ty ostatní partie, co se dělo, co se stalo. Dívám se, že ještě stále se jedna partie hraje, tak pojďme rychle. Takže Magnus vyhrál, černý má moc hezky vidět, bílý má remízoval s Dudou. To byla taková, řekl bych, solidní partie, kde se zdálo, že má vidět malinkou výhodu, ale Jan Krištof to eliminoval a taková poklidná remíza 33 tahů. Tabatabej měl bílé figury s Fedosevem. Tabatabej na mě působí takovým zvláštním dojmem, on je, má takovou, jako zdá se mi to, aspoň z pozorování, takovou maniakální vůli, hodně to tahá přes vůli, je takový prostě, to jde z něho cítit, že to je obrovský bojovník, možná nemá až takovou velkou šachovou sílu, ale má extrémní nasazení, bojuje. No a i dneska to vypadalo, že to trošku přepísknul, ale nakonec teda to skončilo remízou. Jsem hodně zvědavý na zítřejší boj. Tak mimochodem Vladimír Fedosev je taky takový drsoň, takový ranař. No a kouzelná partie se nám odehrává mezi samým Schenglendem a Sergejem Karjakinem. To vám jenom řeknu, že sem hraje opravdu velmi silně, koncentrovaně. Zdálo se mi, že ta partie skončí remízou, protože po zahájení tam nic moc nebylo, jako furt to bylo kolem nuly, ale to nejenom jako strojově, ale i takhle lidsky. Ale pak Sergej udělal někde chybu, zahrál 38. tah F5. No a dostal se do velmi obtížné pozice, potom teda do prohrané, ale sám nepokračoval úplně nejlíp, no a teďka já vidím zrovna 46. tah král F7 a Bůh ví, jak to dopadne. No, bílý stojí lépe, stojí určitě lépe, podle stroje stojí jako výrazně lépe, ale zase jako z mého lidského pohledu to je ještě takové jako zamotané, protože černý má volného A pěšce, který může utíkat do dámy. Není to prostě, není to nějaká jako jasná, snadná výhra a může to dopadnout ještě jakkoliv, byť bílý má samozřejmě výhodu a podle stroje teda plus 2. Tak uvidíme, jak to dopadne. V každém případě máme se ještě určitě hodně na co těšit. Já vám děkuju za pozornost, přeju vám hezký den a určitě brzy naslyšenou.